dalšího výkladu, milí lvi, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Budete opravdu hodně energetický, páni. Tak takovou energii už jsem dlouho, dlouho vás opravdu, opravdu neviděl. Spoustu věcí vám z té nevědomé úrovni jste udělali vědomou úroveň. To je opravdu, to opravdu na sobě hodně pracujete. Tam, kde máte jakoby pocit, že máte nějaké problémy, nějaké nejasnosti, jste schopni dávat spoustu, spoustu energie. Protože tu spoustu energie jste schopni zase získat a nabrat. Už to není takový to jakoby vyčerpávání se. Teď opravdu jste schopni rozložit svoji energii do určitých fází. Do určitých fází toho, co všechno potřebujete ten den udělat. Jo, že dřív jste se soustředili na jednu věc, teď jste schopni se soustředit na více věcí a tu energii taky do těch více věcí jakoby i rozložit. Věci, které se odkládaly, budete teď uzavírat. Máte i větší nadhled nad svým životem, nad různými událostmi i nad svojí rodinou. A když budete takový hodně jakoby energetický, tak jenom pozor na ten určitý nějaký pohyb, abyste to zase jakoby nepřeháněli trošku jakoby s tím pohybem. No, pozor, jakoby na klouby, šlachy. A ten, kdo jeden, vyjíždí mi tam, ten, kdo bude tady ten týden jakoby opravdu sportovat, tak pozor, pozor při tom sportu na šlachy. Opravdu nepřeceňovat své síly a v tom sportu opravdu, to je informace pro jednoho z vás, opravdu v tom sportu nejet. Úplně až na dojas, mohlo by se vám to jednomu z vás šeredně vymstít. Natažený šlachy, kolenní vazy, no, pozor na to, opravdu informace pro jednoho z vás, dejte si na to pozor. Neříkám, že sportovat ne, ale opravdu oddělat se na tom zase pro vás by nebylo úplně tak nejvhodnější. A ta potom to hodění a toho všeho, no, bylo by to na měsíce, takže jako pozor na to u jednoho z vás. Ale celkově, opravdu, co se zvednete, jakoby více pohybovat, než jste jakoby zvyklí. Neříkám, že jste líní, nebo že to vůbec ne. Ale opravdu nepřeceňovat svoje tělesné prostě síly. Opravdu na tohle to trošku pozor. Taky trošku pozor na to, že budete mít, jak budete hodně energetický, opravdu to je energie, jak tělesná, tak i vaše myšlení, tak opravdu hodně jakoby energie budete dávat jakoby do nějakých jakoby problémů, abyste ty problémy jakoby vyřešili. A vám to půjde úplně jakoby, spoustu věcí vám půjde jakoby i samo.
až nebudete chápat, jak vám spoustu věcí teď půjde jakoby na juku v tom pozitivním slova smyslu. Ale je to tím, že hodně energeticky a hlavně jakoby duševně se strašně jakoby vyvíjíte a jdete strašně jakoby nahoru. Celkově po všech stránkách se hodně jakoby vyvíjíte. Tak nemějte tendenci to uspěchat. Někteří z vás už zase budou mít takový jakoby pocit, jako že se někam jakoby dostanete na nějakou úroveň vědomí, fajn, OK, a najednou vám to nebude stačit. A budete chtít jít ještě vejš, a ještě vejš, a ještě vejš. Všechno má svůj čas, ano, je to všechno v energiích, je to všechno o vás a pro vás, ale netlačte v nějakých věcech opravdu na pilu, jo? Nemuselo by se vám to zase tak jakoby vymst, jakoby, mohlo by se vám to trošku vymstít, že byste zase mohli mít takový pocit, že zase jste v tom bludním kruhu, jo? Trošku na to dáte pozor. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.